16. tankový den, který připravil Vojenský historický ústav tady v Vojenském technickém muzeu v Lešanech. Letos jsme připravili velké překvapení pro návštěvníky tankového dne. Je to zapůjčený tank z Francie, z tankového muzea Renault FT-17. Je to vlastně úplně první tank, který používala československá armáda ve své výzbroji. Já jsem velice rád, že se s našimi francouzskými kolegy podařilo domluvit tuto zápůjčku, která bude trvat 3 měsíce, a tank budou moci vidět všichni i na statické ukázce při přehlídce 28. října letošního roku na Letné. Tankový den byl, myslím, velmi úspěšný. Tankový den se povedl, jakoby zázrakem přestalo pršet, takže i návštěvníci mohli vydržet na tribunách. Děkuju všem za velkou návštěvnost a děkuju za to, že vlastně přijeli a že věnují čas vojenské historii.